Nejdříve Těšnov, pak lapidárium na výstavišti a teď možná přijde opět změna. I když se zdálo, že Muchova slovanská epopej najde svůj nový domov v Praze 7, možná brzy bude opět všechno úplně jinak. My intenzivně pracujeme na tom, abychom promysleli všechny varianty jak dočasného, tak stálého umístění slovanské epopeje. Já jsem zřídila k tomu pracovní skupinu, která už dvakrát zasedla a teď v průběhu ledna bude zasedat po třetí. Proti možnému záměru radní pro kulturu Hany Třeštíkové se postavil bývalý radní pro kulturu, předseda kulturního výboru a zastupitel vládní koalice Jan Wolf. Já jsem přesvědčen, že místa, která byla vybrána předchozí radou a vlastně zastupitelstvem, tedy to místo na výstavišti v Olešovicích a to přímo u budovy lapidária je velmi vhodné a byl bych rád, aby už definitivní platností bylo rozhodnuto o umístění slovanské epopeje v podstatě navždy. Náklady na rekonstrukci lapidária a stavbu nových prostor pro epopej mají být 580 milionů korun. Podle Wolfa je nespornou výhodou to, že projekt je již připraven a má i stavební povolení. Je to v části Prahy 7, která se dnes bere jako takové kulturně společenské centrum. Je to na výstavišti, kde by to výstaviště hodně doplnilo. Je to kousek od Tržního paláce, kde Národní galerie má své výstavní plochy. Myslím, že to je úplně optimální místo. My se od té varianty neodklonujeme, ale samozřejmě musíme vyhodnotit všechna pro i proti, protože i tato varianta, byť se bývalému vedení radnice zdála nejschůdnější, tak podle nás má nějaké slabiny, které bychom rádi vyhodnotili a nějak se k ním postavili čelem. Podle radní by se o definitivním domově slovanské epopeje mělo rozhodnout do konce ledna. Lukáš Kubát, Televize Praha.